nice, no. Čtyři lidi na takový dead lokace. No. Kámo. Jo, pěkný snout, jo. Jdem na tady, mám pak. Mám frzy, za to mám. Já taky. Ne, to byl fakt stream z live 3, to mě fakt těší. OK. Mlachy. A jo, týmej tady. Už toho mám lovo, ale. Není krama? Ne, není. Befrao tady, tady bude. To je pod zatím. Počkej, tady pojď jsem. Jo, je tam, jde to vytvat. Crackway, sorry. Už je ho takhle. Je crackway. Vyčel. Ko dostal za 6, za 9. Máš se jen hejbat, vole. Ne. Jo, mám za chvilku. To pokud ještě víc nebou zpět, no. Další tým mocníku je, a on je mrtvej na ně, podle mě. No, já to říkám. No. Nevidím toho tapeka. U mě jsou oba, no. Jo. Já jdu zpátky. Ten druhý už jde. Ten druhý dostal 60. Nice. Jen tam hodím kanistra. Jo, oni taky dělají, ale... Já čekám, až se vám bouchne. A dám ještě snipe přesto. On vzadu je crackly. A on až. Dostal snipe. On až zatím. Je. No. Box vedla. Dostal 120. A zabíjel se. Nice, no. Go. Dobrý skar. Viděl jsem, no. Zahráli byl borec docela. A budou tam chargeovat třeba. Na brzdince, 105. Nice. Ha, záda druhý. Je pro, ne? Záda je druhý. Yes, mám high. Moje kámo, že crackaj. White dead. Nice. Ten druhý dole, mám asi bude utíkat s papričkou, ne? To zabil? Já utíká dolů, utíká dolů. Nice. Nevidím ho. No, on už skočil k tý budce zasraný. Jo, on plave. No. A další tým. Jo, další tým od těch Kena. 300 goldů, kurva. Já taky, no. Jdem se rychle brinout, oni vlastně nebojí. Jo, oni jdou, oni ho jdou hantit. Stop, já dostal ještě. Brin. Já se rychle brinout a pušteme oba. No, já se můžu udělat skar, no. A punt why. No tako. Já fialovou, no. Já taky, no. Čáčku. A. No. Lol, na hlavu? Já, nevím jak. Druhej, pojď. Okej, bole. Okej. Tak ti musím být docela mat, no. Kokot, a mi přijde, že tady dost mu dal kapto dvě stěny, ale. Jo, to bylo docela vidno, ta druhá. Pokko, ale to bylo pok, ty mám tady zlatá. Víš, jak to máš jako klip storočí, jakoby, no. Jsem po nich, vole. Zrovna nikoho potkáme, ty píče, ať zahrám. Tam kempí dynamo za stěnou prostě. Ah! Jeb na ně, je. Jo. Vypadá jeden, vypadá. Oho, má ultra high ten druhej. Já má, no. Já pod kapu. Spadá ten druhej. Jdeš, oni jdou ještě výš, kámo. Další tým. No jsem dostal. Vypadá už. Já se jílo. Co mi dal, pičo, jako? Zříš to najednou. A sám biga. Jo, se jílo také. Jdu. Další tým někde, ale... Jo, oni jeli do piči, ten další tým. Jo. A další auto. 20 dostal jeden. Tak hrajou do piče. Vodka, bario. Nula. Pokémon low, bacha. Minus 70 dostal. Já jdu si tím spodem, já mám všechno, mám biga všechno, jestli chceš. Já čelo, mám miníčka. Beru. Mě budou sprayovat, jak hovna. No ani hraju jako kotina. Já to expandnu trošku víc. Dobrý, já jsem to popnul. Čelo. Tok! Tady, já si ho dodělám jenom, pojďte. Mě bám spadli prostě do píče. Takže legit utekli? Jo, utekli. Tam jak jsem snacknul. Je, nice no.
Já nemám moc vednici, jakoby, no. Já taky nemám, no. Dostal 70. Kámo, proč do piče ještě nahá, když utíkaj. 35. Je přijde, že někdo za mnou? No, někdo jsou další, no. Někdo v zóně. Jo, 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 záda. No tak to je v píči, no, jakoby tohle. Mám jdou do zadaň zapředu. Tady jsou bandaže. Já beru všechno. Jo, jsou tady. Jo. Já vidím píču v té zóně. Ok, vaj. Dobre, na to zabou. Jo, 43, jeden. Knock. Dead. Oba dead, nice. Dobrý, nás teď budou hodit ty kokoti, ale... Ne, nebudou. Ale let's get. Tak. Já mám jenom minička. A to bere podvou do píči. Ten, no. Že nikdo nemá bonus ready, vole. Já jsem měl 0, no, od začátku hry. A třeba minulou hru 23, vole, teď zase nemá nějak, jako... No, tak jsou tady psy, já nemůžu jít dál. Oni snipeli. Já jsem nejebel, oh, okej. Okay. Ale ho tady nechal, jo. Okej, okay, 3. Medky drka tam. Já, tady. Což co mě zalud na hře. Jo, tak se fajtí. A do fajtěle. Jo, to je ten fištek. Co? Vypšu se u něj. Aha. Co? Tak se tam dostal, kurva. Nevím kam ho vůbec, vole. To tady skáru mě. Hej, baru. Spravil mě zahra nějaký. Do kotě. Nice, a můžeme jít na ty dole ještě. A nebo, no aha, no oni tam mají prostě base to, jakoby, no. Tak to je bomba. Jo, dole, to je solo po mne. Já, vidím. Stada se. To jsme, jo. Nice. Dobrý, jdem na test T-base asi. Ale to jsou poslední dva, T-base je blí. Yes, a jdem na chill sniperem. Budu baitovat. Oni už nejsou base, oni jsou někam dolů. Jo, on tam kem. On tam je schovaný někde v tom, no. To okně. Jo, on marknu to okno. Jo. Možná píko ani. Co tě, back to hraju prostě. Oni šli dolů asi do zóny. Jo, je tady na tom 20. Za 26. Za to jde. Za to jde. To jde, Koko, mám jedno. Jedna hit, kámo. Ta píčo, co to je. Aha. Ten zelený dostal za 50. Jo, je kreklej. Má vaj, ten zelený. On se hlady fiška a splashe, že nemá full. Jo, oni se nebali strašně na healu. Dobrý, u mě dead. A ten druhý má full. Aha, on se nebal splashe, jak kokot, no. On vám spadnul dolů někam. Tady. Jo, vidím. No, jak se chce jako vymyslet. Je kraklej. To se nikam. GG. On má docela free, no. Bylo, no. A to byla taková divná hra, vole. Hodně divná hra. A já jsem insane sniper.